Dneska žádní rytíři nejsou. Ale já také nejsem dnešní, já jsem z minula. Je to strašidlo. Mýlíš se, my jsme duchové a žádná strašidla. V tom je velký rozdíl. Tak dokaž, že umíš kouzlit, když jsi duch. Vyčaruj mi třeba bůra. Bůra? Bůra neznám, ale něco ti ukázat mohu. Počkej. Rybárak, ať je z tebe šesterák. Boháček, pojď sem, nelez do toho lesa, tam tě pic nehajnej. Boháček, pojď se, seš sám proti sobě. Leontýnko, kam zmizela? Tak to je průšvih. Tady snad pomůže jediné, druhá V. Ta zná kouzlo.